Čaute lidi, dneska som budeme sem taký trickshot v Rivals, takže tak, ideme na to. Počkaj, nepodarilo sa mi prvý kus. Čakám sa ne. Takže tak, budeme sa... Čakám, zase sa mi to nepodarilo. Koník je to akože ťažké, ale ja to dám nožka. No. Počkat. Je taká ťažká, ale počkat, skúsim místo z tej snajperky. Z tej snajperky skúsim dát grenade launcher. Tady skúsim dát, ja neviem, čo je také one-shotové. Slingshot raft, tady skúsim knife. Tady dám, nevím co čo. Zase niečo. Takto, ale to dáva len za 40. Tady viem. Aha, ten plánoval si aj doskúsiť ten ďalší trickshot. Tady vlastne to jedno, tady je ten schyč a substance. Ale ta sniper ve vzduchu nejde mírit. Si bohužel, ináč toto je. Čekat, to se nepodarilo. Čekat, ale furt sa mi to nedarí. Musím jakoby jumpnout a dešnout. Tak teď to musí tak vypálit. Škoda. Skúsim toto dát, takže sa vybuchnúť. Toto. Dá schyč a no scope. No za 70 len. Bohužel chcel sa nad... Ne, kurník stienka. Počkaj, môžem to skúsiť vlastne hore, že? To bude více clear, ale ten bomba mu dá... Ne, čekaj, poď. Tak to že... Ukazím sa nejaký trickshot. Kurník, ale túto zipline neznášam v tejto hre, akože. Skoro. Dá aspoň nejaký jeden trickshot. Moja bude ďalšie videjko z trickshotu, ale... Kurník, nedarí sa mi. Aj mal 6 zas. Ja skúsim, tam sa dá nejaký rám, ale... Kurník, ale skoro, ale noskopy sú úplne tak nemožné. Kurník, spam. Skoro. Skoro. In a minute, I had a stranger in my room. Someone went home. To nejaké proste týchto. Tady to bude asi najlepšie, hej. Tady môže dosť. To chcú hodiť.
Ale zase stěnka, tu neznáším tuto stěnku. Stranger in my room, teda stranger in my head. Možná vypadá, že jsi strašně noob, ale já jsem ještě nerobil. Ale 70 furt dám. Což je headshot. To, ale strašně těžké zatrpát, že headshot. Já jsem blb, ale vlastně to by mohlo být dobré. Skoro. Skoro. Protože co to je last attempt? Skoro. Instead of stranger in my head. 70, ale furt já tamhle 70. Že já bych to sem nekaže, já bych se už toto. Tak to vyhodím se, že. Oh mama. To dám už. Skoro. Sedmdesát zase. Já tu dám už 150. Kurník, hej. Já už robím 6 minut tento trickshot, hej, já sedem. To už to nebaví. Co dát nějaký trickshot, ale. Úplně já jsem úplně jinde. Kurník, ale já vůbec nevím, jak to dát. Skoro. Sto 50. No, já jsem to dal do tohoto týpka, ale já tu headshotu tohoto týpka. Škoda, já jsem mal už je trickshot, ale ne. Škoda, velká škoda. Je to jakby taky no-scope. Nejde mi to. There's a stranger in my room, there's a stranger in my head. Skoro. 150 konečně, hej. Tak čaute lidi a u dalšího videjka, kdybyste chtěli z Rivals, dám tady poslední toto. Vyzkoušám. Dobré, nedal jsem už ten trickshot, takže tak čaute a takže tak, kdybyste chtěli videjko z Rivals, no tak řekněte, tak čaute.